Jak jsem slíbil, dáme si ještě jako rekapitulaci. Já jsem si to teď tady projížděl, koukal jsem se i na Elite Prospect, na nějaký jména, jak jsou na tom. A myslím, že to vůbec nebyl špatný case, když to srovnám s Counters, tak to jako to je úplně někde jinde, tohle to je o 95% lepší. Samozřejmě Made Divisu tam moc nebylo, ale na druhou stranu těch slušných men potom tam je opravdu hodně. Já to tady mám srovnaný, jsou tady jsou Metal Universe Rookie, je tam i Conor McDavid mezi nima, Jerzyny Rookie, tolik jich bylo, asi nejlepší jméno, tam byl Robbie Fabry a Oscar Lindberg. Tady jsou nováčci, Flair Showcase, Panarin Domi a tak dále. Tohle to jsou Flair Showcase, normální hráči, tam to, myslím jako legendy, aktuální hráči. Jerzyny, tam se povedly velmi slušný jména, snad jako všechny, to bylo skvělý. Když to mám po pořadě, tak tady potom máme tyhle ty Hot Prospects, tam asi nejlepší Nashville. Free Ultra Prospects, nebo Rookie, pardon. Tady jsme měli Panarina, Sarose Rantanena, to bylo dobrý, to bylo hodně dobrý. Jednu jerzynu jenom, tuhletu Red Glow, to bych tam čekal víc třeba, byla jedna, Jeff Skinner, druhý nejlepší střelec NHL aktuálně, ještě ve Skinner limitu. Pak jsme tam měli dvě karty, které standardem nejsou a Slater Kukuk je teda, on hrál velmi dobře to playoff, já nevím dva roky zpátky, že ho měl za stabilního člena Tampy a bohužel byl vyměněný a dneska je tak na hraně AHL a NHL, nicméně karta nadherná. No a Novak Hennifin naopak, ten patří k nejlepším backům Calgary. A tak to tak jako jsem věděl i bez Elite Prospectu. S krásným pečem, opravdu nádherným pečem. Tady ještě potom byly tam dvě podpisovky, oba stabilní beci, aktuálně v NHL. Takže Edmundson pořád v St. Louis, tohle vyměnili, teď už nevím kam, ale hraje. A ten má teda bohužel drblej ten rok, to už jsem tam zmiňoval. To je škoda velká. Pak jsme tam měli ještě parádní karty, tohle jsou Blue Ice, samozřejmě tohle je nejlepší karta Conora McDavida, kterou jsme vytáhli, v pohodě zaplatí pozici, úplně levou zadní. A ještě jsme tam měli Nikolaje Ehlerse na téhle 50-kový, to byla paráda, a Jerick McCann, ten je 25-kový nebo 50-kový, ne, ten je 99-kový. No a samozřejmě peče, a tam bych řekl, že jsme měli jako docela velký štěstí, protože samozřejmě ten Larkin Red Glow 25 je obrovská škoda, nebo jestli to je Red Glow, nebo je, jo, je to Red Glow. 23/25 je obrovská škoda, že teda není hezký ten patch, což je taková kaňka na týkat jediná. Tohle, jak už jsem říkal, zkusil zaregistrovat pro Nashville, ale teď se podívejte, Etenesiu, Skepsky, je teda vyzvolený, se koukal, Goldobin aktuálně ve Vancouveru, Donskoj pořád v San Jose, Hartman, Chicago, pardon, Nashville a Líčí stále nájem. A když to vezmete kolem a kolem, tak vlastně nikdo není úplně no name. Mackenzie Skepsky je asi jako nejslabší, ale krásný patch a hraje aktuálně ve Slovensku, že to může pro slovenský sběratele být zajímavý hráč. Takže když to hodnotím opravdu tak jako budu se snažit nestranně, tak si myslím, že to byl velmi solidní case. Nebyl to rozhodně žádný propadá. A těch dobrých karet je tady opravdu hodně, což jsme samozřejmě velmi rádi. A my ještě musíme nalosovat tyhle ty dvě karty, jakmile je nalosujeme, tak spouštíme upload videí.